ty workshopy. Zajímá to děti? Ano, děti jsou velmi aktivní, dokonce tady i na této škole jsou aktivní i rodiče. Paní učitelky poslali dopis rodičům a podle toho, co děti přinesly za různé památkové věci, staré věci, po rodičích i prarodičích, tak je vidět, že ten zájem je i z té druhé strany. Jmenuji se Hinek Žáček. Hinku, co ty si všecko našel doma a co si přinesl do školy? Doma jsem těch věcí neměl nic moc, jenom tady vlastně moždíř. Jinak já jsem všechno vzal od babiček a od dědečku. Tady mám krabičku od mojí babičky. Měla vlastně babička na půdě ve Skřipově. Ty opravdu znáš celou rodovou historii takhle? No ano, dá se to tak říct, že jsem vlastně zažil i prababičku a pradědečka z taťkovy strany. A zajímalo tě někdy, kdo to byli, co to byli za lidé, anebo si to jenom díky tomu, že tady na škole teď si o tom povídáte a děláte nějakou práci, tak jenom díky tomu si to našel? Určitě jsem se o to zajímal, jenom mi to vlastně tak trklo a babička o tom věděla strašně hodně. Holky, vy jste měli zachytit různá náboženství v rodině. Proč jste se rozhodli zrovna takhle? Tady máte Indku, to je nějaký Aziat, Číňanka. A to je muslim, muslimec. Paní učitelka Andrea Pilichová je další dobrou duší, která se o toto stará, o tento projekt. Jak to hodnotíš, když pozoruješ děti? Zajímá je to? Musím přiznat, že ze začátku byly děti trošku takové rozpačité, protože se báli reakce rodičů a reakce prarodičů, jestli jim vůbec třeba nějaký předmět poskytnou pro tento projekt, ale musím říct, že naši rodiče skutečně s námi spolupracují úžasně, protože jak sama vidí, že tady spousta zajímavých věcí, spousta artefaktů různých dob, takže si myslím, že tady toto právě svědčí o tom, že rodiče do toho projektu s námi půjdou, za což já jsem teda velmi ráda. Znamená to taky nějaký přínos pro vás jako pro pedagogy? Každopádně se naváže takový blížší kontakt s těmi rodiči, protože jinak je známe pouze z těch třídních schůzek nebo když se něco důležitého řeší. A pro pedagogy jednoznačný přínos vztah dětí ve třídě, který se na to může stavět a můžeme se od tohoto odrazit v různých dalších předmětech. Čeština, hudebka, protože třeba máme v plánu se zabývat i písněmi, které zpívali rodiče, prarodiče ve věku dnešních našich dětí, což by mělo být i jedním z částí výstupů na konci celého projektu v červnu.